Milí přátelé, zdravím vás, tentokrát 23. března. Přikazuji ti, buď silný a statečný. Toto jsou slova knihy Jozue. Bůh nám nedal ducha zbabilosti, ale ducha moci, lásky a rozvahy. 2. list Timoteovi. Tato slova slyšíme jako veliké povzbuzení do tohoto dne. Každý den má pro nás své výzvy, něco, co čeká na to, abychom se s tím nějakým způsobem vyrovnali, někdy poprali. A někdy z toho můžeme mít strach a obavy. A toto slovo, které jsme mohli dneska ráno slyšet, nás vybízí k odvaze, ke statečnosti. Tak jako dodává odvahu Hospodin Jozuovi, když stojí před branami Jericha, tak jako dodává apoštol Pavel odvahu svému žákovi a oblíbenému duchovnímu synovi Timoteovi. Opravdu jsou věci, ze kterých můžeme mít obavy, které jsou pro nás třeba těžké a náročné. Ale můžeme vidět, že nejsme sami, že je tady s námi Hospodin. A stejně tak jako otec vychovává své děti a snaží se, aby si docházeli samostatnosti, aby se učili postupně více a více zvládat všechny ty životní situace, tak i Hospodin nás učí více a více, abychom, dá se říct, se na něj důvěřovali, spoléhali a učili se ty věci, které jsou před námi, zvládat. A tak si můžeme být jistí, že když přichází problémy a těžkosti, tak pokaždé je to pro nás příležitost poporůst, příležitost zakusit víc Boží moc, zakusit víc to, co to přináší, když se spolehneme nejenom na naše síly, na naše schopnosti, dovednosti, na naši moudrost, ale právě na Hospodina, který nás vede a který nás směřuje. A tak přeji, ať ten dnešní den je pro vás zajímavými zkušenostmi s Bohem v tom, jak nás vede v růstu a jak nás učí důvěře v něj, statečnosti i odvaze. Pane Bože náš, radujeme se z toho, že nejsme nikdy sami. Děkujeme za to, že všechny starosti, problémy, všechno to, co přichází do našich životů, ty proměňuješ v dobré. To chceš využít pro příležitosti, kdy poporosteme ve víře, kdy se naučíme prostě něco nového. A tak děkujeme za to, že se nemusíme těch věcí bát, ale můžeme se obrnit statečností a odvahou, a to nejen v našem jménu, ale především jménu tvé. A tak prosíme, stůj při nás svým svatým duchem dnešního dne, odevzdáme ti do tvých rukou všechny věci, kterých se bojíme nebo které očekáváme, ne úplně s radostí. A tak prosíme za to, aby si nás tím provedl a naučil nás více ti důvěřovat, naučil nás být statečnými a odvážnými. Děkujeme za to, že jsi při nás jako dobrý nebeský otec. Chvála tobě. Amen. Tak přeji požehnaný čas dnešního dne.